Kdo co má Vezmu si mít? posvěcenou klasiku. Tak já jdu do jungle asi teda. No, bude to na videu všecko. Ale řekni mi, řekněte mi, co mám jít do jungle. Amumu, Cho'Gath. Máš víčko. Ale Amumu by bylo asi nejlepší. I když to je moc APček. To víčko nemáš. Nebo Arvan. Axe. Let's do this. To je ono. To budu moc prasit, ne? Tak kdybyste mi pomohli, tak já bych si vzal mé Ignite, no. Ale nevím. Ne, si Ignite. S bůčkem ti helpne, má vole. Hej, ne, tady, ale tady se vyplatí ten smite víc. Nevím, no. Hrál jsem 6-4, tady máš ty junglerský itemy, vole, úplně udělaný, vole, na to, na jungle, prostě. Tak já jsem nehrál měsíce, vůbec nevím, si nic nepamatuju, tyjo. Nový mob v džungli. Takový ten, no, tak to asi vím, to jsem hrál, když tam, nebo jestli to je furt ten samej. Takový ten proti modrýmu, jakoby. No, u modrýho bývá. Kus od něj. No. Já si jen ten Ignite, jak chceš, to je jedno vlastně. Tak teď už. Ale víc se to vyplatí hra s tím, no. Ty už se mi to zapne, jo, dobrý. Ty, aspoň vyzkouším počítač, ty jo, po dlouhý době, ty jo, chudák nějaký už taky takový unavený. Sivír, to je nemilé. Je milé. Jo, já bych mohl vypnout těžení, ty jo, já tady v klidu těžím, ty jo. Ty těžení. Bitcoinu, víš. Bitcoinu. Jsou taky prachy, jakoby. Prostě využíváš svůj počítač na těžení prostě peněz. Je to hrozně efektivní, na druhou stranu hrozně neefektivní. Těžení peněz jako reálných peněz, nebo? No, to jsou jakoby, v podstatě, no, někdy se o tom přečtí. Bitcoin se tam. A co? Kolik jsi už viděl? Já nevím, já se na to moc nekoukám, já to mám furt zaplý. Když nic nedělám, třeba teďka hraju, tak jsem to vypnul, že jo. Protože to žere grafiku, jakoby to je na grafice záleží. Jakože tvůj kompl používaj k nějakým, jakože vypoštovat. No, jakoby, no. Jakoby vyhledáváš prostě. To je prostě taková měna, jakoby internetová, kde prostě je předem dano, kolik je jakoby těch kusů peněz, jejich 2 miliony 300, myslím, 300. Nějaký bodec to měl na hadru, ne? Jich hodně a No, právě, no. Ono, jakoby, ono právě, když nevíš ten účet, musíš vidět takový nějaký svůj kód, pod kterým se přihlašuješ, proto je to jakoby, že tě třeba ani nemůžou, kdyby to krachlo ta měna, tak jakoby tě ani nedohledají, protože jsi prostě pod kódem. Nikdo neví, jo počkej, co to je, Healed Potion vypadá nově? Je to furt to samý, asi jo. Mám si vzít Vardu nebo takovou tu odhalovačku? Odhalovačku. Jo, to je lepší. Tyhle, že jsem dlouho nejjunglil, jo. Natačíš to, Goro? Jo, už dávno, já jsem se teďka upravil ten Open Broadcast software, takže natáčím už tu lobby. Pak se mi to automaticky přepne do hry, takže natáčím jakoby už výběr hrdinů, to jsem měl kvůli ranketkám, že jo, bych tam natáčil i to, takže jsem nahrával už, když jsme vybírali. Bohužel se mi tam nechce stříhat to loadování, no, ale tak. No jo, jen si zatancuj, Domino. Budeš mi zatancovat za týden. Jo. Tak jdem. Ho. Je tady, že jo, ten mob furt. Budem tam aj slyšet, nebudem, ne? No budete, že jo, samozřejmě. Jaj. Nahrávám všechno. Jasná páčka. Hej, jak to tancuje ten nasus postiženej, co to je? Ten kozáček. No ten mago. To je hrznej kriplo, to jsem se, že Jax má nejlepší tanec. Ještě Kelly se nejlepší tance. Nejlepší je Cho'Gath v tom robotovi, tyjo. Tam pustí jako muziku z těch repráků a tancuje do toho, to je božský. Tak jdem, pojďte. Děkuji. To máš jenom jednoho od nás.
Tady dole chybí, jo, tak bacha. No, dobrý, dík. Já to tady dotluču bez toho toho asi, koukám. Varně. Koho mají zase na supporta? Taky kajem. Marecho. Trolololo, to je docela rychle se s tím junglí, s tím Jaxem. Je, on má novej ten, novej obrázek ten. To, zruš tu vardu, prosím tě tady. Jo. Kdeže je? Žádný strach. No stres. To má mrcha, že? A nebo jen jenom systém, mě vydrží. To má nepřijde mi support taky líp, vole. Ale on ho hraje agresivně, ale já na to se. Zase nebude mít manu, vole, takže to je v klidu. Už nemá, nebo... Jo, moucha, to je to, co vole, rovnou. Musíme se domluvit, až někoho rozjede. Co jste? Tak co to si Věrku, ha? Nebo Kaylee, jo, Kaylee. Já bych ještě počkal s tím, až to... A co? Čtvrtý level. Tak já se tam taky můžu jít za váma podívat. Jo, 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 to je dobrý nápad. Nemají to Varly, protože ta jich Kayla trošičku to... Počkej, tam jdou obě? No, dobrý. Má jednu Vardu u sebe a... Co bym, že mě uvidíš, tam půjdu, ty jo. No tak to tě uvidí, to je jasný, že jo. Dobrý, nachytali jsme ji. Kaylee, Kaylee, Kaylee. Ta děvka. A ještě. Dobře. Sice flash, ale tak nevadí. A ona se taky flashla. Nice pro Frostblood. Žádná ostuda. Ostuda je ta farma, ale... Ale to se spraví. Shadá, jestli. Tak co je potom, tyjo? Z toho asi pojedu ten... To je vůbec nic na věc. Pojď, nemím, já tam hnu turec, jo? Ne, já mám kudra, ještě ne. Ne, pojď. Píčo, jsem levý. Tak to bylo extra, extra fail. Dobře, ty. Dobře, ale tak. Bylo vůbec špatný. Aspoň kill. Ten moc nemá ten Pantheon, koukám, ty. Za tebe nebudou. Za tolik peněz, když můžeš po dvou kile. To já mám 12, tak to si jdu něco koupit, ty jo. Krát nevím co, jestli tam koupit ten Spirit Stone, nebo mám je to normálně Jaxe na Rageblade, asi Rageblade pojedu. Já jsem koupil bot, jsem tím tě. Kup si to, jak se to vejme. Jedu Rageblade a Ruin King. Jak jste? Mám jet na suse do tanka, co? Se čeru potom. No. 100 pro. Určitě no, já to moc tanky mít nebudu. Já Gragas tam dostávám, je tvrdý, koukám. Je tvrdý, no. Jo, to je mrcho. Ale počkej. Co dávaj, že? Souraza na pětku, vole. Tak mají to Vardlí nebo nemají? Ty jako tady důle, myslím, že ne. A jo, už asi jo. Já to necháme pušnout, víš jak. No to můžu rychle zrušit celou tu lineu, vole. Tak kde jsou, ty?
Nevím, asi o tobě vědí. A teď nemám odhalovat. Udal. Kar... Zas tady odhalím. Mají tady vardičku, no. Pojďte. No, jdeme. Jo? Zrušil si ho? Jo, jo. A oni to backli nás. A dal se na ten mate. Má se jenom možná koukl na modrýho. Jo, hele, on je tady ten, pojďte ho když tak. Okay. On je tu ten Čunťa. Čunťa. No, jebat. To je daleko. Že oni sem půjdou vyndají. Ale jsme to na tobě, jo, no, právě. Děkujte. My jsme je vyndali, že jo. Dokonal přichází o farmu, že to si vím. To je taky, no. Na stanu kouknul také okolo. Trefil teďka nějaký z... Koho zabijem? Věci. Oni jdou po mně, ale... Hej, bacha, ten to... Rengar někde tady je. Ne, tak ne, už. Hele, když mi sem vyženete, tak já vám ji vyndám. Může být. Tě učka to. Jo, takhle. Haha. A víš co, můžeš ju vyndat. Běž do ní, já mám multi. Tak jo, běžím, jo? Jo, a já ti beru turet teď. Je, to jsem zamástil, vole. To bude na videu, že? Ano. Really? Co really? No tak a ne, je po druhý kraj. A dobře jí dáváš. Tak já stejdu něco vynda dolů, aspoň abych nestrácil. Myslím, někoho zachránil. Asi zár. Další flash? Nedám, nemám. Vole, tak to, vole, to ses mohl nechat zabít. Na cestě za ní. Tady Kajla. Já to asi agresivní. Já nemám mama, teda manu jo, ale au. Se flashla, ne? Dobytek. Za mnou. Jabadabadu. Je, já furt nemám botu, tyjo. Já vždycky jak začínám s botou, tak jsem zvyklý, že prostě botu mám, tyjo. A teďka nakupuju a nemám botu. Nechceš nahoru? Já jdu, no, teď na to je koukám. No, jeden. Ježiši. Kajle, prosím, nebíj nás. To má asi Vardlí, co? No, nevím. Chce pojat, jak je to Vardlí tady jdu, ale... Pro případ, že bys chtěl někdy... No, zrovna jim tu chcípla Varda. No, já jdu teď se jen tak uvidím. Nemá to Vardlí, tak ho zkusíme. Bacha, Rengar. Rengar? Pojď. Jo. Kvalitní práce, kvalitní. Jak mám... to chlapec nevytítá. Ten Rengar tu bude stát si, myslím, čuji. No, bari. Bude nám jít. Tady. Tak já si jdu taky trošku zajunglit. Když mám teď toho modrýho. Tak já teda jdu do tanka. Ej, to do tanka. Já myslím, že už to není. Já bych se toho nebál. No. Pojde se tam, pojde se tam. No. Svěrko nebo Kajlo? Jo, tam mám problém. Pojď ještě, to na ty miniony, ať jsme na fokusu zbytečně. Je to se nezdělal, tak dobrý důvod.
Kéž by tam ještě chvíli zůstal. Kéž bych neumřel, až mě pojede. Ježíš, on o mě ví, to je dobytek. Aha, jasný, jasný. O, dobře, dobře. Bacha Rengar. Já už tam jdu teda za váma, ale... Jo, jo. Nejvyšší čas, no. Já jdu sem, jo. Ale... No, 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 jdu naproti, nejdu jí naproti do prčic. Jo, jo, běž, běž. A jo, jdu. Neboj, Kaču, neboj stun! Ty vole. Jo, super, stihl jsem to. Sklídej, za 4 sekundy chcípne. Ale nějak... To jí půjde pod tou věží, vole. No, dobře ty. Krásná hra. Já jsem nechtěl se hodit manu do prčic. Teďka musím skillovat. Jsou fed barus. Já bych ho vyndal normálně pod tý věže. Stop kraj. Čeho vyndáme? Můžeš to zkusit teď, mám multi. Sice to nebylo... Takže vám to kážu. No, jdu radši domů. Hele, jí Kajlu. Lákavá Kajla. Máme Ninja Tabby nebo Mercury? Asi nevím. Asi spíš ty Tabby. Máš... Nebo Mercury. Jo, oni mají kontrol docela velký. Tak spíš ty Mercury. Nevím, jo, to je asi jedno. Cenu asi Shuren. Pojedu v tom supportským duchu. Graga se nachlastá. Tady vidíme akle. Mega OP. Ježiš, tam nejezdí, protože vidí. Já bych toho draka sundal už, co? Kam tam může jí pomoct? Já vám... Ukáž, je to vůbec. Bacha, jde. Jdou sem? Jo, no, je dobré. Dobrý. Ale my jdem na ně. Ale Sevira. Tak ne, počka. Ne, oni nám zdrhnou, ale bez toho. Dobrý. Super. Ne, nebojte se jí, vole. Já jsem bez many, bez životů, to nemám šanci. Už já jsem tam měl šílenou dobu, že... A jo, tak jestli jsi bez many, tak to pak jo. No, no, úplně. Mim. Dobře, týdů, mínů. Tak, jdu tam za váma teda. Pojď. Jsi si konečně koupil botu? Nevá. Škoda. Ty vole, čestu, ne? No nic do dolů. Já jdem skouknu na to jejich modrýho, nebo aspoň já. Káš, já ti to tam můžu... Ne, nemám vardu vlastně. Ti nepomůžu. Nevadí, když budu wardless support. Co by mě tady nevyndal, hlavně ten? Tak, mám modrýho. Píše mi Stanley. Čus. Hraju loko. Aha, to už mě chybí, jo. Jdu nám? No. Ne, na topu. Na mid možná. Jo, já bych se na to vykašlal ten. To... A jo, my jsme ten turec zrušili, tak jdem na mid. A já mám moc money, tak říká žádnou, takže... Nečekejte zázraky.
Máš 6-1, žádný výmluvy, to je 6-2. Ale můžu tam jako jednou tučku, že jestli chcete, a tu si vědu, že mohli zabít. Hej, tu zabijem. Když si zrušíš auto, tak je. No, vem si je. Aj s flashem. Chybí ten panťák, nevím kam teda šel. Jo, je tam. Zase šel vardnout. No asi určitě, protože to tak nějak jako bekuje. Co? Mlučko, mlučko. Brelia! Ta jichka je vlastně tu ultim tu ani nemá, jsem ho neviděl použít. Tady. Já jdu nahoru, jo, teda. Já jdu taky nahoru. Tak ten už jde zas dolů, ty jo. Tak já jdu také sem, jakoby. Jo, on je čuňťa. Do flash net, ne. Jdeme, toho panťáka možná, ne? Panťáka, no. Do flash, ne. Hlupák jeden. Purple. Bacha, jde on tam svej. Je Kyle. Díky. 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 A to je smutný tohle. To se ani nemusel natáčet to. Si na nás budou myslet, vole, že hrajeme, já nevím. S kým. Víš, já vždycky zapomenu, vole, že mám to. Pojď, já nemám manu vůbec, ale. Abych se ho nebál, ale. A co tady mám dělat? Já vždycky vydržím tak dlouho ze vším, jo. Tak já doskilluju, takže. A teď jsem umřel! Ne, neumřel. Sem jdeš? Ne, nechodím. Tady je ještě Spain a Sivir. Ne, a Sivirka, tak to nic. Na to Svejna zrovna bych se taky nechal, ale... Pojď to... Ty vole, tak to je... Ne, já mám vlastně ještě ulti. Na klid. Já prostě zdrhnu. Ne, nevalíte? Jo, valíme. Hej, hajzo, pěkně neseru, vole. A pome. Ježíši Kriste! Ty, ta věž mi dala takový, jo. Já jsem tam studoval statistiku, ale dobrá práce. Za 5 kill, čo, no. Dobrý dává věžička. Tak oni do toho vešli dvě hlavně, jo. No, tak co, no. Já jsem hlavně neměl účko, myslím, takže... Ty rezisty moc nebyly, no. Potřeboval killčo na Ruin King, tyjo. Dobro. Utíkejte! No, laciný. Tam hoď ten slow, nebo?
Ježíš, kam zdrhá ten ťuňťa. No takhle. Tak tam budu naproti. Pojď sem, ty hlupáku. To je hlupák. Tady tohle, hop. ten si s nima dobře hraje. Jdem je? Borci, já to není dvakrát moudrý. Sorry, ale guru. Ty strhej, člověče. Jo, ten měl takový štěstí, oba měli docela štěstí, ty šmejdi. Já jsem jako ho mohl zabít toho Rengara, ale tam si tím pana pět, bo. No a dva málem umřeli, že jo, ten Rengar neměl nic a ten panťák tu plem, ty. Já jsem si potřeba vydělat na ten Rune King, no. Teď pojedu hextač hezky a... Pomůžu. To už bude, ne? A jdu na toho panťáka se kouknou dolů. Tak já jdu s tebou. Už tam vlastně nebude, no, když tam přijdu. Tak já jdu na draka. Já ho jdu zabít. Nebo... Musíte mi ho pomoct na háně, když tak. Ne, není tam šo, no. Hajnýk. Ale to je no. Ha, počkej, jdu tam taky s tímto, ale to nevím. No, na každý pad, okej. Okay. Jsem nečekal, no, že se tam zběhnou všichni. Dva bych vyndal, ale čtyři ne. Je stůl dokonce. Co z toho si Věrko, půjde mi někdo, jo? Aha. Ježiši, já jsem ho neviděl. Jo, dej ho. Jen se restí. Hajzo. Kej slow, ty má, to je hrozný. Jsem si koupil úplnou kravinu. Pojď pryč asi. Proč mám tak málo FPS, kdo prčí, co je? No tak. Se dal si nakoupit něco. Já vůbec nevím, ale 95, vůbec nevím proč. Pokaz, tak já. Sorry. Nebo. No. Zabijem je, mamu. Dobře. Já jsem zapomněl. Nestihl jsem multi, sorry. Jsi byl moc daleko, víš co. No pak ještě popošla. Sorry. Nám tady někdo vyžral červenýho. Byl možná ten panťák hnusnej. Jo, už to tam také kotlíte, jo? To je dobře. Tak ten nedostal vůbec malý, koukám. Kde? Ale vy jo. Tak to byla špatná investice. Všichni žijou, co? To je dobrý šmejdi, koukám. No jasně, dej si nesmrtelnost a ještě 6 si dej třeba. Tyho TKL taky moc nezbylo do prčic.
Borci nemůžou chodit po jednom a... No jo, no, já jsem jim tam chtěl jít pomoct, ale jsem jim přizdrhnul. To už je to prostě nedáme s tebou. Kde je Varus? Já jdu s tebou. Asi šli na mě, že všichni? Co? A šli. Já nemám bardu, vadí to moc. Pro barona. Zabiješ toho Svena. Takže pozabiju ho, ale že si tady zabiju ty. Já už tam běžím, jo. Oh, já už tady... No my tady mají Vardu, ty očka. Maj, no. Už ne. Současně, hej, můžeme vjet. Já tam nejsem vůbec, ty jo. Co já nechápu, proč tam takový lagy? Ha, borec. Ty jo, takový slow šílený mi dá, abych na ní nemohl skočit, ne, ty jo. Dívka jedna. Jaké hlavní městnice. Au. Ten prej. Zdrhačka, zdrhačka. Já jdu sem, jo. Já jsem bez many, nesmím vůbec killovat teď. Tady, bohužel. A běžu. O, borci. Jak to si zvědá. Ty vo. Jak zase zdrhla s ničím, to úplně miluju, ty vo. Ty vole. A na ní skočím, ona mu dá nesmrtelnost, ne. A obecně jak. Pomoc! Tak to mi moc nepomohl, tyjo, ten stůl. Jestli máš Spirit Visage, tak to bys mohl dát. Jo, dobře. Ne, vole. Mohl jsi mít pentu. Ah. Ten lifesteal, ten by tě podržel. On 3-5-12, to je pěkná hamba teda. To je strašně slaboučka. Nic, pušnu ten bot. Možná. Spíš ne. And I cry. Běžte na to Drakulosa. Mhm. Co se sem ty vardy nekoupil? Já na hovno sám. Drakson by byl. On se vždycky hodí. Asi může jít za chvíli pro hex teď celý, tak to by se hodilo docela. Pojďte tady teďka doleva. Tady je Varda, aha. Měnka, jo. Jsou bez Kaily aspoň. Konečně mám taky kill nějaký. Žádný stres. To víš, ten nejhorší, ten Rengar vždycky může vybrat AD carry a zrušit ho. Vždycky řekl, když to chce volat Kajolu prostě. Nějak ho nezachráníš asi. Ne.
Tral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 
Já to tady jdu zatím pušnout, tak no, my tam stejně asi nepřežijete. Kurva. Pomo. Ne, nechoď tam, Domino, nechoď tam. Já tam taky nejdu. Tam umřem oba. Já nepošla ani jednu věž, koukám. Karol, mám toho panťáka, Karol. Potřebuji turet jeden, co? Nebo nechcete zabít barona? To by bylo úplně nejlepší. Tak já nevím. Tam chcete. Asi jo. Já tam běžím, ale asi to trochu nestíhám, no. Ty vole. Ne, ne. O. Oh. Tam chtěl bych hrát. Dobrý. Yes. Ne, pozdě. Pojďte to pušnout, už konec. Ten pokus byl ale fakt dobrý, no. Ten prostě. Tady jo. Tak se dostočíme s Ečkem nakonec, na rozloučenou. Lalalala. Hezký dům. Tak to máš už druhý penta v životě. Nebo víc. Jo, no.